Dneska jsem si otevřela nový bazén. Doufám, že se mi rodiče bude líbit. Cink, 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 cink. Už někdo jde. Dobrý den. Dobrý den. Já bych prosím chtěla jednu lístenku na 2 hodiny plavání, prosím. Ano, a kolik mám je? 25. Aha. Tak vy půjdete do tamhle toho většího bazénu. To je od 20 až do 50, nebo možná 60, já nevím, já jsem to nestavila. Takže tak. Ano, děkuju. Ne. Tink, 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 tink. Jde někdo další. Dobrý den. Dobrý den. Já bych prosím vás chtěla jednu lístenku na 3 hodiny plavání. Aha. A kolik vám je? Kolik mi vlastně je mi 20. Aha, tak vy půjdete tamhle toho většího bazénku, nebo chcete jít do toho menšího? Spíš do toho většího, prosím. Ano, tak jo. Tak děkuju, nashledanou. Cink, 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 cink. Už jde zase někdo. Dobrý den. Dobrý den. Prosím bych jednu lístenku k bazénu na 2 hodiny a je mi 31 let. Ano, takže vy půjdete tam do toho většího. Ano, děkuju, naschle. Tink, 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 tink. Že by někdo zase? Dobrý den. Segra, počkej. Dobrý den. Takže my bychom chtěli 2 vstupenky na 2 hodiny, teda 3 hodiny plavání. A kolik vám je? Mně je 18 a mně je 15. Tak ok. Vy půjdete tady do toho menšího, protože ten je od 10 let až do 20, takže, nebo spíš do toho 19, takže vy půjdete tady do toho menšího. Ano, děkujeme. No, dneska moc lidí nepřišlo. To tady bývá narváno víc. Měla by sem dojít pro osušku. Co těžký. Tak. Mně už to stačilo. Ano, tak tady máte osušku. Ano, děkuji. A prosím, to platím kartou. Ano, tak 150. Ano, tady máte. Děkuji. Tak nashledanou a zase příště. Nashledanou. Já už jsem minutu přesáhla. Tak jedu. Dobrý den. Tady máte osušku. Ano, moc děkuju. A moc děkuju, že jste dala to osušku. Ano, není problém. A budete platit kartou hotově. Tak prosím, 151. Tady máte. Děkuji. Nashledanou. Naschle. Ještě tady chvilku budu. Segra, já už budu asi ven. Mě už to tady taky nebaví. Se ještě chvilku pocechnáme. A tak jo.
Prosím vás, kdo můžete, tak vylezte. Ano, protože za 2 hodiny zavíráme. Ano, tak já už asi se kdo půjdu. Tak běž. Já ještě budu chvilku budu. Tak jo. Dobrý den. A kde máš sestru? Ta se ještě koupe. Můžu se osušit? Ano, samozřejmě. Děkuji. Moc děkuji za osušku. Ano. Tak teda už asi tak budu. Můžu se osušit? Ano, samozřejmě. Tak jo, já zaplatím a bude to hotově. Ano, tak 120 korun, prosím. Tady máte. Děkuji. Nashledanou. Tohle nedělám vždycky. Nashledanou. Prosím vás, paní, vylezte. No jo, furt. Tak můžu se aspoň osušit. Jasně, že můžete. Děkuji. Tak, zaplatím kartou. Ano, tak 160 korun, prosím. Ne, máte kartu, napípejte si toho. Dobře, hotovo. Nashledanou. Doufám, že se mi video líbilo a doufám, že se někdy uvidíme. Tak jo a ahoj!